Hájení tady té dnešní rozlučky. Napsala jsem si několik bodů, abych na to nezapomněla, protože už jsem staršího ročníku, ale chtěla bych říct si toho víc, takže jsou tady nějaké malinké poznámky. Nejdřív vás tady chci všechny přivítat. Všechny odvšad, ať je to Chomutov, ať je to Táborsko, ať je to prostě tamhle z Průhonic, je to jedno. Jsem ráda, že jste všichni takhle přijeli. Chci omluvit Lindu ze Studence, protože tam bylo úmrtí v rodině. Hlouchovi, který se nemohli sem, neměli jak dostat. Takže tam je omluva a myslím si, že i ta rozlučka bude patřit pro ně. Takže vítám rodiče, všechny, vítám hráčky a vítám tady i zástupce z Hradu, protože my jsme tady v Podhradí, to znamená pan trenér Petr Bartalský, který teďka je trenérem A týmu a je trenérem brankářek repre. Prosím potlesk. On je trošičku nesmělej od přírody. Jeho manželka Mária a přišla nás navštívit i dlouholetá bývalá hráčka Iva Mocová. Momentálně asistentka Petra Bartalského a trenérka B juniorek. Takže jsem ráda, že sešli z Hradu k nám do Podzámčí. Je tady rádi vidíme. Co zišli? Jo, že my jsme vzišli. Ono trošku nám dělá problémy ta slovenština, ale Peťa je náš, Peťa. Peťu máme rádi. Já chci i poděkovat teďka realizačnímu týmu, ať je to vedoucí týmu Tomáš, ať je to trenér brankařek, od té nejmenší až po té největší, Láďa Stránskej a oblíbený kondiční trenér všech kategorií. To je mi úplně jasný. To dokonce i Rybínová se naučila psát. Takže jsme se tady sešli a asi takovým tím tématem je to trošku smutný, je to zase rozloučení s hráčkami 2003, který přicházejí do vyšší kategorie, to znamená přicházejí do juniorek. Takže končí taková nějaká doba her, doba radosti, doba i toho, že jste to flákali a konečně teďka přijde i prostě povinnosti, zodpovědnost a tak dále, na což já se hrozně těším. Nejdřív bych teda chtěla zhodnotit sezonu, která byla taková všelijaká. Měli jsme přípravu na letním soustředění, tam ještě to bylo všechno perfektní, byli jsme všichni zdraví, všichni komplet, všichni natěšení. Já jsem měla radost, že konečně nám kývli Nedvědovi na to, že půjdou do Sparty. Absolvovali jsme turnaj 15. září, mezinárodní v Písku a tam se nám zranila Adéla Tomanová a zradila se nám vážně zlomení na nohy, takže nám vypadla jedna ze středních záložnic. A pokračovalo to dál, protože potom došlo i k zranění Nikoly Nedvědové, která prostě musela podstoupit operaci na podzim a vrátila se plná natěšení, vrátila se v lednu. Nic jsme neudělali špatně, ale přece jenom ten její stav byl asi vážnější, takže vlastně celý jaro potom promarodila a vlastně jí čekala druhá operace, takže teďka po té druhé operaci vlastně se dostává znovu
do formy a my přejeme teda brzký uzdravení a aby opravdu ten fotbal, který ona má strašně ráda, aby ho dělala opravdu bez nějakých těch zdravotních problémů. Na Praga Cupu, který je vždycky takový neoficiální mistrovství republiky halovýho, jsme skončili druhý, nechci říct za kým, ale druhý. Takže jsme říkali, že se připravíme se na jaro, že budeme se připravovat a připravovali jsme se, myslím si, na výborným zimním soustředění, který proběhlo v Malý Úpě, kde teda holky opravdu dostali zabrat, ale myslím si, že jsme to prožili opravdu nadstandardně, že to bylo krásné soustředění, že jsme si ho užili, i když jako ty únavy, a holky opravdu musím je pochválit za to, že makali. Čekala nás zima a tam zimní turnaj, který hrajeme už druhý rok proti klukům na hájích. A tam jsme obsadili druhé místo, byly zápasy, které byly velice povedené, které byly pěkné, nestratili jsme se, takže druhé místo. Čekalo nás jaro, myslím si, že jsme tu jarní sezonu zvládli, což taky ukazuje na to, že jsme vlastně vyhráli první ligu starších žákyň Čech. Což si myslím, že bylo výborný, že jsme Slávii nepustili, že jsme hráli dobrý zápasy, děkuju, že jsme hráli dobrý zápasy. No a čekalo nás to finále, který bylo teďka na proseku. A bohužel se stalo, že na penalty nevyhrál horší tým takhle. Takže já jenom chci říct k tomu, že si vážíme po tom výkonu, který tam holky předvedly, si vážíme prostě i toho druhého místa, protože holky to odřely, hrály výborně a podle mě i některých teda odborníků jsme byli daleko lepším týmem než Slávie, ale prostě je to sázka do loterie, ty penalty, 7-6, nemáme se za co stydět. Takže druhý místo. Já si myslím, že i to druhý místo je velice pěkný. Jo, zasloužili se o to holky. I když zase musím zmínit zdravotní problémy, ať jsou to záda, přílepkový simči, ať jsou to, když holky si nedají říct, ať jsou to výrony Lenky Galbavy, která přes měsíc nebo dva měsíce nemohla hrát. Ať jsou to různý kotníky, kdy ty holky prostě na to kašlou a nesoustředějí se vůbec na nějakou posilování, na nějaký prostě, že se sami sobě nevěnujou. Takže prostě v tomhle mladém věku, pokud nezačnou holky na sobě pracovat, tak potom budou volepený těma barevnýma tejpama a takovýhle. Ono je to hezký, ono kluci to žerou asi, ale jako moc to nepomůže na výkonnost. Takže si myslím, že tohle byla takový hodnocení starších žákyň, ale chci tady podotknout, že vůbec tenhle rok byl velice podařený pro celý ženský fotbal Sparty Praha. Po dlouhých letech, myslím si 5, vyhrály naše ženy nad Slávií, i když ztráceli 5 bodů a dovedli opravdu podávat nadstandardní výkony, ta hra je těšila, prostě bylo krásný se na to dívat a bylo krásný vidět, že ty holky prostě ten fotbal umějí. Takže první místo žen, nejenom v lize, další první místo poháru, potom to jsou juniorky, které vyhrály první ligu juniorek, výborně si vedli i B juniorky, které hrály v soutěži chlapců. Starší žákyně, to už jsem se zmiňovala druhý místo. Mladší žákyně, mistři republiky, tady pan Klíma, čili si myslím, že prostě podali nadstandardní a tím je tady i vítám, protože je tady plno zástupců
z mladších žáky, nějak děvčat, taky rodičů, takže těm patří taky přivítání. Starší přípravka, mistr republiky a mladší přípravka, třetí v republice. Takže si myslím, že to byl úspěšný rok, takže máme od čeho stavět, na čem pracovat a tak dále. Samozřejmě všechno tohle by nešlo bez podpory Sparty a hlavně vás rodičů, který teda se věnujete dětem, za což já teda vám chci jménem tady realizační toho týmu poděkovat. A všechny takové ty akce, které se tady dějou, ať je to ten dnešek, ať je to společný trénink s A-týmem, který byl v Satalicích, ať jsou to vánoční besídky, ať jsou to rozlíčkové akce, si myslím, že nás hrozně spojujou a že vždycky si to užijeme, protože je to o tom, že jsme kolektiv, že prostě se máme rádi a že se na takovýchhlech akcích vždycky umíme i bavit. Takže já si myslím, že to jsem už mluvila dlouho, že když mám mikrofon, tak já ráda mluvím. Chci vám všem popřát hezký prázdniny, příjemnou dovolenou a už se těším na další akci, která bude samozřejmě spjatá s fotbalem, kdy teda zase napíšeme žákyním, kde se sejdeme, kdy máme soustředění, kdy máme první trénink a tak dále. Takže já teďka ještě předám slovo tady kolegům. Bez toho mikrofonu, to bude možná pro mě lepší. Já především holkám, který... Neslyšíš? Já zkusím trošku přidat, jo? Já to zkusím bez ní. Holky, já vám moc krát děkuju za ty dva roky, co jsem vás měl možnost poznat. Moc vám gratuluju k tomu úspěchu, co jsem tady s váma mohl nějakým způsobem sdílet. Teď půjdete vejš do vyššího ročníku. Věřím ve vaše schopnosti, které máte, a jenom na vás, jak se v hlavě s tím poperete, protože vy na to máte herně. A vůbec se nebojte, uspějete, když budete jenom chtít. To je ode mě krátce jako k vám. Jinak samozřejmě k rodičům, díky, že je vozíte, protože klobouk dolů z Chomutova sem jezdit na každý trénink. Já to absolutně nějak nechci říct, že nechápu, spíš klobouk dolů to, že vůbec si najdete ten čas a přivezete sem. Úplně úžasný. Takže děkuju. Dobrý den, vím, že možná některý mě neznáte, nebo já vás neznám, protože přece na tom hřišti se věnuji těm dětem. Chtěl bych po tom roce, co jsem tady prožil, je to pro mě velká změna u těch dospělej. A můžu říct, že asi to bylo už potřeba pro mě, takže mě to docela baví. A chtěl bych se rozloučit dneska s holkama, co odcházejí. Sice nejezdím s váma na zápasy, jenom na ty důležitý, takže to vidím z první ruky, ty těžký zápasy. Mrzí mě ten výsledek z minulého týdne, že to nevyšlo. Mám pocit, že už se mi to lepí nějak na paty z těch dospělejch teďka za ty poslední roky. Tak já doufám, že příští rok se nám to povede nějak změnit. No a klobouk dolů hlavně před rodičema, protože ty děti to baví, já taky svý dítě vozím na tréninky. Oni se zvu děti neuvědomují vůbec, co to pro nás jako rodiče je. Takže klobouk dolů před váma, co s nima jezdíte, doufám, že vydržíte. A my bychom vás na těch tréninkách chtěli mít každý den a vím, že to nejde, ale bylo by to skvělý. No. Hezký prázdniny. Tak já budu... Jsem slyšet? No, víte, to, že já tolik nemůžu křičet, já to neumím tolik křičet. Takže já bych chtěl taky určitě dva trojkám popřát hodně štěstí, ať se vám daří ve fotbale, ať už ve Spartě nebo v jiných klubech, vy co jdete jinam. Chci tady přivítat dva pětky některý, který už příští rok budou s náma. Doufám, že se začleníte pořádně do party a že to bude fungovat. Rodičům chci vlastně poděkovat za celou sezónu.
omlouvám se, že někdy jsem byl otravný, že jsem psal furt něco, jsem potřeboval, ale to je asi uviděl. Takže chci vám fakt všem poděkovat a to je asi ode mě všechno. Já bych teďka chtěla poprosit všechny holky, aby sem šly. Čtyřky, pětky, aby udělali takovejhle okruh. Trojky před. Seriál je tráva, fotbal to je hra. Věc je zavná, tak si každý z nás na ně pozor. Teď po zemi, po pěkně poráme. Hej, zelená je tráva, fotbal to je hra, a kdo to hodí dává, jen ten vyhrává. Obrančená nás je pozor, hej, rychlá klička, a jsi ztracenej. Dnes je ta nálada sváteč. Tak, začne oceňování a odměňování, tak nejdřív tady dlužím někomu stříbrnou medaili, kdo to asi bude. No kdo asi to bude? Ale Ježišmarja, Terezo, pojď. Takže tady má Tereza, takže to je první. Já než začnu odměňovat děvčata, tak mám tady ještě nějaký dohledávky. Takže chci hrozně moc popřát manželům Pilařovým poděkovat za to, za krásné fotky, za to, že s náma jezdí, že nás mají rádi, nejenom nás, ale mají rádi celou Spartu, čili kde hraje Sparta, tak tam jsou Pilařovi. A ještě bych chtěla něco na ně prozradit, protože se jim narodila konečně vnučka. Takže je to babička a dědeček, takže přeju jim, ať vnička prostě roste do krásy a abyste z ní měli jenom radost. Takže já tady mám takový nějaký maličkosti, takže jestli tě můžu, Jitko, poprosit. Já nic nevidím. Děkujeme za všechno to fotografování a natáčení filmu. Tak ještě Láďovi, Láďo. Tak, ještě tady mám knížku. Knížka je určena paní Loudový. Srdečné díky za starost o pitný režim hráče, hlavně v zimních měsících. Takže děkujeme moc a zachovejte nám přízeň, vodu, sladký a cukr a čaj. I když zdražej, budu pořád vodu. Přesně, manžel musí víc dělat. Tak, pak jsem ještě chtěla ocenit tady tři, jako ví, který jezděj. To znamená paní Pokornou. Nemáte tam věnování, já se vám můžu pak podepsat. A potom z Táborska, to znamená paní Tichou. Má se jmenuje asi jinak, to nevadí. Děkuji. A paní se taky jmenuje jinak. Tak a teďka to začne, holky. Povedlo se nám, že máme jako první z mládeže trika mistrů, to má asi Pavel Vstek, ale prostě takhle to je, protože tak velký velikosti nikdo nemá. Takže
tady začnu rozdávat. Tyba, já tady makám jak šroub a vy tam kouká. Takže SO. Oni čumí. SO. SO. Němcová, Nováková. Už máme rozdávat. No, Němcová, Nováková, Tichá, Nedvědová, Přílepková. Pojďte, děvčata. No tak zkusíte, pak si to vyměníte. Tomanovi. Pokorná, ale u Rybínovi mám otazník. Tak to nevím. Dej mi to sem tady. No, Emka, dej mi to. Nebyla to urážka. Ještě nedávej, máme. Tak. Tak. Já to do dej strany. Tak, další máme Koptová, Trikalová, Švýpková, Loudová, tady ty. Fričová, Galbavá, Loudová. Prosím tě, Emko, ne, ty máš Esko, ne. No. Takže kdo ještě nemá z těch holek, co byli na mistrovství? Co? Kdo nemá? Všichni má, já dělám na spaní, ty. Ty vole, to je materiál tohle, opravdu to vám řeknu. Tak. A teďka máme tady ještě i pro ty holky, který teda nehráli, který za nás nehráli, to znamená, Marie, pojď. No jistě, proč byste si je nevzali? Marie, pojď, Aneta. Kristýna. Tak vidím, kde to jsou. No, tak jde. Kristýna. Tak a Deniso, ty asi ne, to ty dáme tadyhle. Já dívám asi M-ko, víš? Tak. Takže teďka byste měli si najít i vy trika. Emka nech. Elko má Tomáš a vy máte to. A to nic, najdi si tam, vy máte Elka. Tak. Další dárek, který tady máme, a to je díky teda panu Pilařovi tady, že budete mít každá, dostanete takovouhle fotku na památku na ten rok. My jsme žádný holka neměli. No, jen to si tak. No, Maruško, než se to, tak... Se tam dokreslil. Ty máš Elko, oni mají Emko. Nevím, co tady dělají ty malí tady. Holky, když tak si to vyměníte, kdo třeba nabral za ten týden, tak si to vymění s tím, kdo zhubnul. Tak. Teďka tady máme takový, protože jsme některý hráčky tady, který nám utkvěli v paměti, tak tady dostanou zvláštní cenu. Tak první dostane Simona Přílepková, hráčka prolezlá všemi nemocemi, určena pro lékařský význam. Výzkum. Lordóza, skolióza, maldóza a nevím, co ještě má. Prostě má to hodně, no. Aneta Tomanová za stabilní výkony ve finále si nevěřila na penalty. Trošku srabík. Markéta Loudová, hráčka, turistka myšlenkami jinde, než ne na hřišti.
Nikol Nedvědová, výborná hráčka, držíme palce k návratu na hřiště. Tereza Fričová, nejvíce se objímající hráčka se soupeřkami. To kdybyste viděli, to prostě fotbal stranou a tady objímá, tady objímá. Je to jedno, Slovácko, Plzeň, furt objímá. Aneta Rybínová, hráčka, která dala realizačnímu týmu nejvíce zabrat. Lenka Galbová, hráčka, která drží prvenství v tom, jak se co nejrychleji sama rozhodit. Nela Pokorná, nejvíce startovací hráčka. Já nemyslím rychlostně, jo? Já myslím naprdnutím. Zuzana Kožuriková, nejmladší a nejlepší brankařka, starší žákyň všech dob. To se mi snad jenom zdá. Ty máš stát tamhle, ne? Ty tam cpeš masem, ne? Hej, stůj. Ne, tam, tamhle. Adéla Tomanová, cena za nejsmolnější hráčku ročníku 2007-2008. Andrea Šípková, hráčka toužící střílet góly a být nejvyšší na hřišti. Alžběta Němcová, cena útěchy, hráčka s nejdelšími vlasy, bojovnice. Tak, poslední cenu, kterou já si teda neopomenu tady, je to cena pro Amálii Koptovou, která často chodí pozdě. Tak, už se pomalinku blížíme k závěru. Takže teďka bych opravdu se chtěla rozloučit s holkama, ježišmarja, s holkama 2003. Strávili jsme spolu 1-2 roky. Myslím si, že to byly hezký 2 roky. Já na ně budu vzpomínat, ale věřím tomu, že když mě uvidíte, že mě pozdravíte, ne jako teď poslední ročníky, který třeba dělají, že mě neznají, že mě nevidějí a mě to hrozně mrzí. Protože každá hráčka mě utkví v paměti, každou hráčku mám ráda a snažím se každou hráčku prostě vychovat. Díky zase Láďovi Pilařovi jsou tady knížky, které si myslím, že některý z vás akorát tak potěžkají, ale v každý je napsáno moje hodnocení, moje přání a tak dále. Takže bych byla hrozně ráda, kdybyste si to přečetli, vzali si to k srdci a snažili se i tak chovat, jak byste měli. Takže první Adéla Tomanová. Léňa Galbová. Terka Fričová. Co? Linda není. Aneta Tomanová. Můžete si to číst obě dvě třeba, nebo si to dát pod to, pod postel. Když budete, vám to. To je Vláďa. Nela Pokorná. Nikola Nedvědová. Rybka. Rybka.
Tichá by tam měla být ještě. Sáro. Seznam ztratila. Sára musí tam být. Sáro. Tak to ještě jsem zapomněla doma. Sáro, dostaneš neboj. Tak nic, no. Takže se stala asi chybička, ale ta se bloudí, ale tu napravíme, není problém. Já bych chtěla poděkovat i kolegům tady. Za pomoc Vláďovi Stránskému, zvanému Poušťák. Vláďo, byla jsem to já, která tě přivedla k ženskému fotbalu. Bylo to k reprezentaci a bylo to dokonce v minulém století. Toto přátelství, která trvá tak dlouho, se nesmí a nemůže přetrhnout. Mám tě ráda. Fotbalisti tě vnímají tak 10 minut, ostatní je pouze tvůj monolog. Tomáš Valenta, dlouhodobě pracující u mládeže dívek Sparty Praha, dříve jako trenér, v letošním roce vedoucí týmu starších žáků. Tome, i když jsem na tebe někdy ostrá, je to příprava pro manželství, ale mám tě ráda, jsi poctivý kluk. Takže poslední Marek Mára, náhlovský kondiční trenér u fotbalistek U6 až U15. Velmi oblíbený hlavně u puberťaček. Máro, děkuju za spolupráci, pokud se budeš ženit, budu ráda, když ti mohu jít za družičku. Mám tě ráda, Eva Haňáková. Takže to je asi ta oficiální stránka, která teda tady to... Takže já bych byla ráda, kdybyste si to užili, holky, kdybyste prostě přemýšleli o tom, co jsme vám tady vštěpovali, a poraďte někdy těm mladším za váma, jak by to mohlo být dobrý, jak by to mohlo být fajn a tak dále. Takže hezký prázdniny a hlavně vstupte do dalšího ročníku správnou nohou. To znamená tou zdravou u některých. Takže my jsme se taky pro vás něco připravili s vaštěrkama. Tak, pro každou jsme si připravili pohárek s její přezdívkou. Tak, Fríča, potvora, hashtag 17. Já si tam běžu. Prosím, já a já jdu za pětáno. Niky, bojovnice, hashtag 14. Léňa, střelkyně, hashtag 11. Rybka, pranksterka, hashtag 7. Sára, padač, hashtag 5. Nela, překladačka, hashtag 12. Maja, tanečnice, hashtag 13. Áďa, kameramanka, hashtag 6. A Anet, vtipálek, hashtag 2. No a to by bylo asi všechno, takže vám z 2-4 vám přejeme hodně štěstí, ať se vám daří v juniorkách. A všem chcem poděkovat za tuhle sezónu. Byla s váma super. Škoda, že jsme akorát nevyhráli. Ale příští rok to zvládneme a vyhrajeme. To my. Já bych asi za všechny starší žákyně chtěla poděkovat moc trenérům, že se nám věnovali, dávali nám svůj volný čas a hlavně s náma měli nervy, i když to fakt bylo něco. A panovi trenérovi Markovi. Jo, díky.
pane Spice, konečně. Jo, konečně. A bude to. Myslím si, že nám bude to všem chybět. Taky bychom chtěli poděkovat Valimu za to, že nás psychicky podporoval a byl na nás vždycky hodnej. Malky, kdo má dary pro Valimu? Valim, máš tam hezký fotky. Na Facebooku. Na Facebooku. Jo, jsem si taky bychom chtěli poděkovat Vláďovi, trenérovi brankářek, za to, že i tady, jo, za rady a za to, že trénoval brankářky, aby nám dobře chytali. Dejte mu něco, ať nebrečí. Je to prank. A taky chceme poděkovat paní trenérce za to, že nás trénovala na strojky 2 roky a pomohla nám se zlepšit a dovedla nás na 2. místo na mistrovství České republiky. Ale to není na paní trenérky. Já jsem chtěla vypadit. Jo. Tak co? No. Slyšíme se. Jedna, dva, tři. It's a prank. Jsem bílá. No to ne, ne, dej mi to. Ryba je bílá. A ty hubená. Komu to dáváte? Bye bye. Ještě ne? Všem zablestat. Stop. Tak, my bychom ještě poprosili, aby sem přišla Terka Fričová a Nela Pokorná. My bychom vám obou dvou chtěli moc poděkovat za tuhle sezónu. Přeji vám moc štěstí v Teplicích a doufám, že tam se vám bude dařit. A ještě jsme chtěli říct klíče, že
že když odcházíš, tak budeš náš kapitán. Na Já chci moc poděkovat. Já moc děkuju, okay, bylo to hrozně krásná Tak já vám chci všem moc poděkovat, děkuju vám za ty dárky, je to strašně moc hezký od vás a chci vám popřát štěstí vám, co jdete do juniorek, tak ať se vám tam daří a vám, co zůstáváte ještě ve starších žákyních, tak abyste vyhráli ten příští rok a pomstili nás tuhle tu sezonu. Děkuji moc, holky. Byli jste skvělí. Dřív než ze zájezdu vrátím se ti zpátky, v duchu hladím tě a líbám na stůl.